rohu náměstí, kousek od nádraží, pod černým baldachínem, komínem vytvořeným, němá bolestí, stála na drenáží, Madonna s mrtvým synem umučeným. Stála zmatená nenadálým hlukem, na ruce déští padal, jak slzy velekněze, trochu zděšená pod napilým plukem, co vůbec nevypadal na vítěze. To je Karel Kryl, 23letý tiskařský dělník z Nového Jičína a jeho píseň, která se nazývá Pieta. A když je dospívali, otřásli se hnusem. Měli monstrance cestou nakradené a snímky pro rodiny, jež léta neviděli, místní sebrance válkou nakažené, tu trochu zeleniny záviděli. Jednu neděli polní zabalili, poslední pohlednici příbuzným odeslali. Čas od času je dobře, spolu s lidmi jako Sochař Svoboda a Karel Kryl, zamyslet se nad tím, že Vietnam není tak daleko, jak si někdy myslíme, a že také tam žijí lidé toužící po míru, po dobrém a spravedlivém lidském životě. Nikomu nescházelo poroučení. A jenom pod pietou, holčičku pětiletou, písmena zaujala načmáraná křídou. Číst se však neučila, tak nápis pohladila, písmena rozmazala, zbytek umyl déšť.